Základy sociologie 6, část 4, lidskost a cesta k ní, kniha 3. Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u dalšího dílu pořadu Znalosti znamenají moc. Čteme základy sociologie 6, minule jsme dokončili hlavu 20, spravedlnost jako způsob vymýcení vykořisťování člověka člověkem, a dnes započneme kapitolu, respektive hlavu další, a tou je hlava 21. Harmonizace vzájemných vztahů v multikulturní společnosti. Já vám přeji příjemný poslech a pustíme se do toho. Podrobněji je tématika hlavy 21 osvětlena v pracích vnitřního prediktora SSSR řešení problémů národnostních vztahů v rámci koncepce sociální bezpečnosti. O likvidaci systému vykořisťování člověka člověkem v mnohonárodnostní společnosti z roku 2012 a o rasových doktrínách neopodstatněných, ale pravděpodobných z roku 2000. Proto bude v této hlavě uvedeno ve vztahu k této tématice jen to nejdůležitější, co je klíčové pro realizaci globalizace lidským způsobem s ohledem na to, že lidstvo se skládá z několika ras a množství národností. Bod 21.1. Slepá ulička buržoázně liberálního multikulturalismu. Uvedeme zde příklady toho, jak političtí činitelé evropských států hodnotili výsledky v uvozovkách rozvoje dosaženého jejich státy pod nadvládou ideí buržoázního liberalismu do roku 2010. Pokusy vybudovat v Německu multikulturní společnost, ve které by spolu představitelé různých kultur žili v úplné shodě, zcela pohořely. To přiznala kancléřka Německé spolkové republiky Angela Merklová ve svém projevu v Postupimi na setkání s mládežnickým křídlem její strany Křesťansko-demokratické unie Německa. V 60. letech 20. století německé úřady vyzvaly zahraniční pracovníky, aby přijížděli do našeho státu, a oni v něm teď žijí. Tehdy jsme si lhali do kapsy, když jsme prohlašovali, že v Německu nezůstanou, že zase odjedou, jenže to je daleko od reality, citovala kancléřku BBC. Po několika měsících se k tomuto názoru německé kancléřky připojil i premiér Velké Británie. Premiéra Velké Británie Davida Camerona obvinili z přitakávání ultrapravicovým organizacím. Britští antifašisté, muslimové a opozičníci skritizovali politika za jeho mnichovský projev, ve kterém nedávno na konferenci o bezpečnosti prohlásil, že politika multikulturalismu utrpěla fiasko. A již několik hodin poté se ve městě Luton konala masová protiislámská demonstrace, informuje Echo Moskvy. Potom se k ním připojil i francouzský prezident Nicolas Sarkozy. Příliš jsme se obávali o identitu lidí přijíždějících do našeho státu a málo se starali o identitu našeho vlastního státu, když jsme je přijímali, řekl minulý čtvrtek 10.2.2011 v televizním rozhovoru a přímo nazval politiku multikulturalismu neúspěšnou. Všichni samozřejmě musíme brát ohledy na rozdíly, ale my nechceme. Společnost skládající se z jednotlivých komunit žijících samostatně vedle sebe. Jestliže někdo přijíždí do Francie, tak musí přistoupit na to, že se zde jako v tavícím kotli rozplyne v jednotné společnosti, a to výslovně v naší národní společnosti. A pokud s tím není svolný, tak nemůže být ve Francii žádoucím hostem.
O fiasku politiky multikulturalismu mluvila také federální německá kancléřka Angela Merklová a bývalí premiéři Austrálie a Španělska John Howard a José María Aznar. A nejdále v tom zašli Holanďané. Holandská vláda prohlásila, že má v úmyslu vzdát se starého modelu multikulturalismu, který stimuloval muslimské imigranty, aby si v Nizozemsku vytvářeli paralelní společnost. V novém návrhu zákona o integraci, v závorce průvodní dopis a 15-stránkový plán činnosti, který holandský ministr vnitra Piet Hein Donner předložil parlamentu 16. června 2011, se říká, vláda sdílí nespokojenost veřejnosti s multikulturním modelem společnosti a plánuje posunout priority směrem k zachování hodnot holandského národa. V nové systémové integraci budou hodnoty holandské společnosti hrát ústřední roli. V souvislosti s touto změnou se vláda vzdává modelu multikulturní společnosti. Ke všem těmto citátům, nebo tedy citacím z různých periodik, jsou zde uvedeny pod čarou odkazy, kdybyste měli zájem, vážení přátelé. V Norsku politici s ohledem na fiasko multikulturalismu žádná oficiální prohlášení nedělali, za to tam 22. července 2011 přímo k něčemu došlo. Jak informovala média, člen zednářské lóže svatého Olafa Anders Behring Breivik odpálil bombu ve vládní čtvrti v Oslo, poté hlavní město opustil a pronikl na území mládežnického tábora vládnoucí strany práce na ostrově Utøya, kde zahájil střelbu. V důsledku obou těchto teroristických činů zahynulo 77 lidí a 151 jich bylo zraněno. Z nich na ostrově Utøya zahynulo 69 lidí, 65 jich Breivik na místě zastřelil, jeden člověk se při pokusu uniknout z ostrova utopil, jeden zahynul pádem ze skály, jeden na svá zranění zemřel po cestě z ostrova a jeden v nemocnici. A zraněno bylo 62 lidí, podle jiných údajů 66. Ještě k tomu Breivikovi v poznámce, zednář 7. stupně zasvěcení, rytíř východu, byl členem nejvyšší kapituly lóže. Po teroristickém útoku v uvozovkách bratani ve smyslu členové jedné mafie zločinecké bandy oznámili, že byl Breivik z lóže vyloučen. V roce 2012 byl odsouzen k 21 letům odnětí svobody a od té doby je ve výkonu trestu. Už jako vězeň začal studovat na fakultě politologie Univerzity v Oslo od roku 2015, kam se dostal na druhý pokus. Tato poslední okolnost nám dává důvod domnívat se, že on sám a jeho v uvozovkách poručníci mají s ohledem na jeho osobu určité politické plány do budoucna, a to nejspíše dříve, než mu vyprší jeho trest. Ve prospěch toho mluví i ta skutečnost, že média nenechávají lidi na Breivika zapomenout a epizodicky ho připomínají informováním o jeho životě. Například v roce 2016 Breivik úspěšně vysoudil na Norsku 331 tisíc norských korun, což je okolo 36 tisíc eur, za v uvozovkách studenou kávu, kterou mu ve vězení dávali ke snídani. To je v uvozovkách velice důležitá novinka. A teď zpátky k základnímu textu.
Avšak mnohé svědčí o tom, že nás média opět obelhala a že Breivik ve skutečnosti nebyl bláznivý samotář, ale přijal na sebe právní odpovědnost za nějakou v uvozovkách brigádu a sehrál roli hlásné trouby jejich plánů. Ve prospěch toho mluví ta skutečnost, že podle toho, co ukazovaly první reportáže z místa tragédie na ostrově Utoja, ležela těla mnoha zavražděných přímo u břehu v místech, která z vyvýšeniny ostrova buď vůbec nebyla viditelná, nebo jen velice špatně kvůli výškovému rozdílu, keřům a dalším překážkám. To dělá dojem, že ti, co utekli před Breivikem střílejícím na ostrově, se před ním pokoušeli schovat za dosti příkrým pobřežním sklonem nebo odplavat z ostrova, ale když dorazili k vodní hladině, tak byli zastřeleni výstřely z člunu nebo z druhého břehu. A počet mrtvých těl u vodní hladiny dělá dojem, že po nich současně střílelo několik dost přesných střelců. No a Breivik v tomto pečlivě naplánovaném a zorganizovaném kolektivním v uvozovkách lovu plnil úkol v uvozovkách nadháněče a potom v určitém dlouhodobějším politickém scénáři na sebe vzal osobní právní odpovědnost za to všechno a misi v uvozovkách posvátné oběti v projektu plánované, přičemž vůbec ne liberální budoucnosti Evropy. Navíc v roce 2011 na internetu probleskovaly zprávy, že Breivika řídila britská MI5 a CIA a v srpnu 2012 byly ohlášeny výsledky oficiálního vyšetřování reakce státních struktur, podle kterých policie nepřijala opatření pro zneutralizování Breivika včas. Také zazněly požadavky osvobodit Breivika a následovaly hrozby na adresu norských úředních osob vydávané jménem v uvozovkách řádu templářů. A potom všem ve své řeči u soudu 17.4.2012 Breivik prohlásil: já zde stojím jako představitel norského, evropského, antikomunistického a antiislámského opozičního hnutí, norského a evropského hnutí odporu a také jako představitel templářů. Mluvím jménem mnoha Norů, Skandinávců, Evropanů, kteří nechtějí být připraveni o svá práva původního etnika, kteří nechtějí být připraveni o svá kulturní ani územní práva. Máme právo položit politikům, novinářům, vědcům a veřejným činitelům dvě velice důležité otázky. První otázka. Považujete za nedemokratické, že norský národ nikdy neměl možnost uspořádat referendum o přeměně svého státu v multietnický a multikulturní stát? Což pak je to nedemokratické obracet se ke svým vlastním občanům o radu? Druhá otázka. Je demokratické nikdy se občanů vlastního státu neptat, zda jsou připraveni u sebe doma uvítat africké a asijské běžence, když to navíc povede k tomu, že se původní občané ve svém vlastním státě promění v menšinu? Autoři, na tyto otázky liberasti nemají v uvozovkách politicky korektní odpovědi, takže potom mnozí představitelé původních národů přicházejí k závěru, že je pro ně buržoázně liberální multikulturalismus nepřijatelný, přestože třeba nemohou souhlasit s metodou v uvozovkách řešení tohoto problému Breivikem and Company. To, co se stalo v Norsku v červenci 2011, napovídá, že jestliže buržoázně liberální multikulturalismus v Norsku neutrpěl přímo krach jako všude v Evropě, tak proti němu přinejmenším vystupuje určitá část původního obyvatelstva, o které by se rády opřely některé mafiánsko-politické organizace, nejen ta, ke které náleží Breivik.
Tvrzení, že představitelé původních národů, kteří nepřijali liberální multikulturalismus, jsou ve všech státech Evropy masově stiženi v uvozovkách xenofobií, to znamená neopodstatněnými negativními předsudky k jinak vypadajícím lidem, kteří přijeli do jejich států a jsou nositeli jiné kultury, že tato v uvozovkách xenofobie se zakládá výlučně na odlišnosti vnějšího vzhledu představitelů různých kultur a vůbec ne na určité konfliktnosti jejich mravně etických standardů, jež se navíc projevuje v masové statistice chování představitelů každé z těchto kultur, je v rozporu s celou dějinou praxí globální mnohonárodnostní civilizace. Jedná se o nestydatou lež. Příkladem toho, že podobné konflikty nevznikají jen tak z ničeho, je v Rusku vztah všech ostatních etnických, kulturně svébytných skupin k cikánům. Na jedné straně se najdou představitelé cikánské, převážně umělecko-tvůrčí inteligence, kteří někdy vystupují v politických televizních talk show na téma politické korektnosti, tolerance a multikulturalismu a také hrají ve filmech. Nebo si Rusové mohou připomenout nejznámější představitele jejich muzikální, teď již převážně minulé, v uvozovkách restaurační kultury. K těm většina lidí žádné výhrady nemá a s úctou přijímají jejich vklad do rozvoje kultury mnohonárodnostního Ruska. Teď k té restaurační kultuře poznámka. V Ruském impériu měli peníze na to, aby svůj čas trávili v restauracích s cikánským hudebním doprovodem a ještě dříve na to, aby si zajeli k cikánům jen představitelé zazobané elity. Takže ta restaurační cikánská muzikální subkultura byla subkulturou sekundárního parazitismu na subkultuře primárních parazitů, bohatých elitářů, kteří takto promrhávali život. Nezbytným předpokladem proto byla svébytná přitažlivá estetika této subkultury. A vracíme se zase zpátky. A na druhé straně je daleko rozšířenější a všem dobře známá masová praxe cikánského zlodějství, přesvědčivého žebráctví a podvádění ve vlacích, na železničních i autobusových nádražích, na trzích. Praxe, kdy cikánské v uvozovkách brigády obcházejí obytné čtvrti ve městech i obcích se stejným cílem podvádět a krást. Praxe provozování v uvozovkách domácí magie pro zákazníka zdaleka nevždy bez rizika. Praxe dílerství drog v místech odděleně kompaktního usídlení cikánské diaspory a v uvozovkách zastřešování celého toho cikánského kriminálního a polokriminálního biznisu orgány státní moci a představiteli policejních orgánů pod různými záminkami. To vše v lidech vyvolává zcela zaslouženě odpor a celkový negativní vztah k cikánům ze strany bez výjimky všech národů, které se v životě s touto v uvozovkách cikánštinou střetávají. Také hrdina Sovětského svazu se za celé ty 4 roky velké vlastenecké války mezi cikány objevil jen jeden. Byl jím Timofej Iljič Prokofjev, jehož bojová cesta zasluhuje hlubokou úctu. Byl to námořní pěšák černomořského námořnictva, který zahynul při osvobozování města Nikolájev v sestavě výsadku dobrovolníků pod velením staršího poručíka Konstantina Fjodoroviče Olišanského ve dnech 26. až 28. března 1944. A hrdina socialistické práce není mezi cikány ani jeden. Také mezi významnými vědci, inženýry a lékaři se cikánů najde pomálu.
ale za to s nabídkou na čtení z ruky a dalšími podobnými cikánskými čísly, která u lidí vzbuzují nechuť k cikánštině, se v životě nestřetl jen málo který občan nebo cestující po železnicích SSSR a Ruska, přestože zde žije pouhých 220 tisíc cikánů, podle údajů ze sčítání lidu v roce 2010, tedy podstatně méně než 1% z celkového počtu obyvatel Ruské federace. Je jasné, že i při takové statistice účasti cikánské diaspory v životě mnohonárodnostní společnosti Ruska si mohou lidé mimo cikánské prostředí vážit některých cikánů za jejich osobní kvality. Tato skupina cikánů, skutečných pracujících, která se určitě neskládá jen z jednotlivých výjimek, je však zřídka kdy svým okolím vnímána jako cikánská, pokud se ti lidé ke své národnosti otevřeně nehlásí. Avšak celkově cikánská diaspora díky svým do očí bijícím v uvozovkách operujícím brigádám a politice v uvozovkách baronů žádnou úctu v okolních kulturách nevyvolává a vinu na tom nenese obyvatelstvo žijící v okolí cikánské diaspory, prý trpící xenofobií a neopodstatněnými proticikánskými předsudky, ale v první řadě právě ty operující brigády a další kriminalita formovaná v cikánském společenství v plné shodě s normami jejich tradiční kultury, která se historicky utvářela za souhlasu a povzbuzování činnosti těchto operujících brigád ze strany cikánské elity. Ale o tom představitelé cikánské tvůrčí inteligence v televizních talk show ani v jiných svých veřejných vystoupeních nikdy nemluví, čímž tento druh všemi tak nenáviděné cikánštiny jen podporují. Teď k těm normám tradiční kultury cikánů. Poznámka. Na územích, která se za druhé světové války 20. století ocitla pod kontrolou Třetí říše, tyto osobitosti tradiční staletí trvající cikánské kultury vedly k tomu, že byl zlikvidován velký počet cikánů jako nenapravitelných nositelů parazitismu. A v řadě oblastí Evropy se tato politika okupantů setkávala se souhlasem místního obyvatelstva. Ale Hitler nebyl v organizaci genocidy cikánů průkopníkem, viz dějiny počínaje středověkem. V Sovětském svazu byla tato parazitická podstata cikánské kultury také pociťována, ale politika státu byla již od prvních porevolučních let zaměřena na kulturní integraci cikánů do sovětské společnosti, aby nová pokolení získala vzdělání a profese, které by jim umožnily plnohodnotně pracovat a přestat s potulkou, žebráním, zlodějnami a podvody. Ten proces však nebyl doveden do konce a tak ten problém dále přetrvává. O tom bychom mohli také povídat, že? Vracíme se zpátky. Proto je to o tom, co dělala, dělá a má dělat státnost proto, aby cikáni přešli od své historicky sformované a v mnohém neřestné kultury a především od rodinné pedagogické subkultury k nějaké jiné kultuře, osvobozené od neřestí vyvolávajících v necikánském okolí odpor, strach v řadě případů a nenávist. To samé platí i pro všechny ostatní tradice negativního vztahu původního obyvatelstva těch či oněch regionů jakéhokoliv státu, včetně Ruska, sformované v době dávné i nedávné, k jednotlivcům přicházejícím z jiných kultur a k diasporám odlišných kultur sformovaných v jejich společnostech. V jehož základu vždy leží odpověď na otázku, jak vypadá statistika.
kdo v jakých oblastech a jak pracuje, jaké příjmy z této činnosti má, jaký postoj k tomu zaujímá státní moc a jak se sociální postavení lidí a diaspor jiných kultur slučuje s tím, co je reálně dosažitelné pro absolutní většinu skutečně pracujícího původního obyvatelstva. A jestliže lidé z jiné kultury skutečně pracují, svědomitě se podílejí na společenském sjednocení práce a chovají se s úctou k původnímu obyvatelstvu, tak národnostní ani jiné konflikty původního obyvatelstva s jedinci ani diasporami jiných kultur nevznikají. Vtipy a anekdoty na téma národních kulturních osobitostí a vzájemných vztahů samozřejmě budou mít své místo, ale budou vzájemné a lidmi budou vnímány opravdu jen jako vtipy a ne jako urážky a snaha toho druhého ponížit, protože humor hraje roli jednoho z prostředků komunikace mezi lidmi obecně a stejně tak prostředku komunikace mezi jednotlivými kulturami v symbióze původního obyvatelstva a diaspor. Rovněž potom dochází k uzavírání mezietnických sňatků, které také vnášejí svůj vklad do harmonizace vzájemných vztahů mezi kulturami a do zachování a rozvoje každé z nich. Zde může zaznít námitka v tom smyslu, že existuje výjimka v podobě takzvaného zvířecího antisemitismu, že je nutné uznat i ve statistice se projevující objektivně existující skutečnost, že Židé jsou obzvláště pracovití a že v porovnání s nežidovským obyvatelstvem prokazují svou převahu v inteligenci a profesionalismu, za kterou prý je nenávidí ti lenivější a proto méně úspěšní, ale za to o to více závistiví, v uvozovkách slaboduší, v uvozovkách antisemité, představitelé jiných národů. Jenže ten nechvalně známý antisemitismus, v uvozovkách antisemitismus břídilů, pomlčka závistivců, přestože opravdu existuje, není tím statisticky převládajícím druhem v uvozovkách antisemitismu. Takže odkazování se na něj nemůže být vyvrácením toho, co bylo řečeno v předchozím odstavci, už jen kvůli tomu, že biblický projekt zotročení lidstva ve jménu Boha není výmysl, ale historicky kulturní objektivní danost a spoluúčast Židů i judaistů na něm v roli, která jim v tomto biblickém projektu byla přisouzena, musí vyvolávat tu či onu nespokojenost těch, kteří jsou v tomto projektu ti utlačovaní a vykořisťovaní, a to bez ohledu na etnický, konfesní nebo kulturní původ těchto nežidů. A skutečnost masového podílnictví Židů na biblickém projektu zotročení lidstva ve jménu Boha se nevynuluje tím, že oni sami se stali jeho prvními oběťmi, ani tím, že je někdo z nich mimořádný pracant, skvělý odborník a v životě jeden z nejspolehlivějších lidí. Toto jsou totiž otázky vzájemného vztahu příslušných kultur a egregorů, převyšující tuto individuální úroveň. A proto za staletí trvající a všudy přítomné v uvozovkách nevynulování antisemitismu nemůžou v uvozovkách zoologičtí antisemité, ale specifika tradiční židovsko-judaistické kultury, naprogramovaná Biblí a Talmudem a její interakce s kulturami původních národů různých regionů planety. Ovšem problém v uvozovkách antisemitismu nemůže být vyřešen likvidací Židů, pomlčka judaistů, jako se o to pokusila Třetí říše a ještě dříve Španělsko v období rekonkvisty a inkvizice, ani likvidací v uvozovkách antisemitů, jak to předpokládá Starý zákon. Tady poznámka.
citát ze Starého zákona, pro národy a království, jež by ti nesloužily, zhynou, a takové pro národy propadnou úplné zkáze. Izajáš 60:20. Řečené ovšem neznamená, že historicky sformovaná kultura původního obyvatelstva je ve všech regionech planety vždy a ve všem pravověrná a bezúhonná a kultury příchozích jedinců a diaspor jiných kultur jsou vždy a ve všem pokleslé a špatné. Jedni i druzí by se měli zbavovat neřestí, které jsou vlastní jejich kulturám, měli by si přitom vzájemně pomáhat a obohacovat se, ale to už je nutné posuzovat v konkrétních případech každého jednotlivého státu, každé de facto multikulturní společnosti a s ohledem na problémy, které se v ní nahromadily. Takže příčinou toho, že přední evropští politici byli pod tlakem okolností nuceni přiznat fiasko a bezperspektivnost buržoázně liberálního multikulturalismu v Evropské unii, není ničím neopodstatněná xenofobie zaostalého obyvatelstva evropských států. Jedná se o zcela jiné příčiny, o kterých si však liberasti nepřejí diskutovat s odůvodněním, že probírat toto téma není politicky korektní, a poukazují přitom na nutnost tolerance, která je podle nich údajně jedinou možnou a bezvýhradnou životní normou. K té toleranci. V uvozovkách tolerance byl původně lékařský termín označující sníženou odolnost organismu, snížení imunologické reakce organismu na přítomnost cizorodých objektů, především genů. V takovém významu ho jako první zavedl anglický imunolog Peter Medavor v roce 1952, kdy tento pojem označoval stupeň citlivosti lidského organismu na transplantované orgány na přijetí cizorodých transplantátů. Potom se slovo tolerance začalo používat v sociologii a politice v poněkud jiném významu. Tolerance z latinského tolerancia, strpění, trpělivost, přijetí, dobrovolné snášení, utrpení. Sociologický termín označující snášenlivost k jinému světonázoru, způsobu života, chování a obyčejům. Tolerance neznamená lhostejnost, také neznamená přijetí jiného světonázoru nebo způsobu života, spočívá v tom, že poskytuje jiným právo žít v souladu s vlastním světonázorem. V souladu s definicí filozofického encyklopedického slovníku je tolerance snášenlivost k jiným názorům, mravům, zvykům. Tolerance je potřebná ve vztahu k osobitostem různých národů, národností a náboženství. Je příznakem sebedůvěry a přesvědčení o spolehlivosti svých vlastních postojů, příznakem všem otevřeného ideového proudu, který se nebojí srovnání s jinými názory a nevyhýbá se duchovní konkurenci. To byl citát z Wikipedie. Za touto definicí ve Wikipedii následuje omezující podmínka, kterou však společensko-politická praxe nepotvrzuje. Tolerance znamená úctu, přijetí a správné chápání jiných kultur, způsobů sebevyjádření a projevů lidské individuality. Tolerancí se nerozumí ústupky, blahosklonost nebo schovívavost. Projev tolerance také neznamená trpět sociální nespravedlnosti, vzdát se svých přesvědčení nebo činit ústupky cizím přesvědčením, ani vnucování svých přesvědčení jiným lidem. Konec citace. Jenže v reálné společensko-politické praxi buržoázního multikulturalismu tolerance vyžaduje přesný opak.
tupé a bezduché strpění jednání subjektů z jiné kultury, ať už by bylo jakékoliv. A tohle potvrzuje veškerá společensko-politická praxe buržoázně liberálního multikulturalismu. Tolerance se zásadně liší od lásky, ta tolerance v uvozovkách, ta překroucená, která také zavazuje přijímat lidi takovými, jací jsou. Jenže láska zároveň zavazuje pomoci člověku, který je takový, jaký je, aby se stal lepším. To znamená, láska zavazuje pomoci člověku odhalit a vyřešit jeho problémy. V uvozovkách tolerance zavazuje trpět jeho neřesti a jejich vliv na okolní svět a lidi a nepředpokládá, že by mělo být podnikáno něco, co by tomu člověku mohlo pomoci vyřešit problém jeho individuálního rozvoje, aby se mohl sformovat ve skutečného člověka. Proto je sama v uvozovkách tolerance velkým hříchem a velkou neřestí. Tak s tím naprosto souhlasíme a vrátíme se zase zpátky k základnímu textu. Navíc tu ve vzájemných vztazích různých kultur figuruje ještě jeden psychologický aspekt, dokonce i jen ojedinělé pokleslé činy. Představitelů jiných kultur jsou vnímány v kulturně svébytných společnostech daleko ostřeji než v podstatě analogické, masově prováděné pokleslé činy představitelů jejich vlastní kultury. Tato okolnost je katalyzátorem konfliktů ve všech multikulturních společnostech a představitelé diaspor ji velmi často ignorují. V právnické aplikační praxi potom ve větší či menší míře vlivem této okolnosti přichází o svou funkčnost deklarovaný princip, že před zákonem jsou si všichni rovni. V důsledku toho může, v závislosti na konkrétních historicko-politických okolnostech, příslušná právní aplikační praxe poškozovat. Jak původní obyvatelstvo, jestliže státní orgány a média ospravedlňují a zbavují odpovědnosti představitele diaspor, tak i diaspory, jestliže se sama skutečnost příslušnosti k té či oné diaspoře stává důvodem pro odmítání prezumpce neviny, která by měla vyšetřovací orgány zavazovat doložit faktickou průkaznost obvinění a soud, aby se přesvědčil o tom, že žalující strana a vyšetřovací orgány nevznesly falešná obvinění. Teď přejdeme k faktům dokládajícím, co přinesly nově příchozí z jiných kultur původnímu evropskému obyvatelstvu. Aktivní propagandistku liberálně buržoazního multikulturalismu a v uvozovkách tolerance, mladou a krásnou Švédku Elin Krancovou, v prázdné tramvaji na okraji Stockholmu přepadl, potom surově znásilnil a zabil nedodělek člověka, dříve trestaný imigrant etiopského původu, který přijel do Švédska z USA a byl ve Švédsku odsouzen k 16 letům odnětí svobody. Znetvořenou mrtvolu Elin Krancové zaházenou kameny našli na předměstí Stockholmu. K této události došlo v září roku 2010. Poznámky. Tím nedodělkem člověka není proto, že je černoch, a tedy údajně představitel neplnohodnotné rasy, ale proto, že jeho psychika je svou organizací analogická psychice chlípné opice. Pokud bude někdo trvat na tom, že vrah Elin Krancové dosáhl kvalit člověka, tak ať popřemýšlí o tom, zda si on sám přeje žít ve společnosti takových v uvozovkách lidí podle zákonů opičího stáda, smečky. On sám je také obětí defektní kultury, pod jejíž nadvládou dospěl sice tělesně, ale v mravně psychologickém ohledu se již nedokázal sformovat ve skutečného člověka.
A teď druhá poznámka. Tolerance a multikulturalismus zabíjejí život a osud Švédky Elin Krancové. Teď je tady odkaz. Přestože je lexikon této publikace nahony vzdálen normám politické korektnosti, tak podstatu problému popisuje dobře. Takže tady jsou odkazy k tomu smutnému případu. Teď následují fotky jednak té dívky, potom toho vraha a násilníka a pak jsou zde ještě fotky z místa nálezu toho těla. A pod nimi titulek či komentář Reálný buržoázně liberální multikulturalismus bez příkras. A pokračujeme v textu, ale Elin Krancová se ještě předtím, než se stala obětí chtíče a ničím neomezované své vole toho stvoření, které se člověku pouze podobá, stala obětí lživé politiky propagandy tolerance a liberálního multikulturalismu uplatňované švédským státem po dobu mnohých desetiletí. Dříve, než byla Elin Krancová znásilněna a zavražděna, stačila projevit svou iniciativu a nechala se natočit v klipu propagujícím mravní rozklad, ve kterém předstírala pohlavní styk v uvozovkách svobodné lásky s černochem, z čehož si divák měl udělat závěr, že takový úpadek mravů je tím nejvyšším projevem tolerance, která by se měla stát normou v životě multikulturní společnosti. Poznámka. Není to o rasové příslušnosti účastníků sexu, ale o mravním rozkladu jako zdroji uspokojování psychofyziologických požitků, který liberasti povyšují na smysl života jedince. Pokud je mezinárodní či mezirasové manželství založeno na lásce, tak je třeba těm lidem jen popřát hodně štěstí a znásobení lásky v následujících pokoleních. Jestliže je za celkového úpadku mravů dodržováno něco podobného v uvozovkách rasovým zákonům Třetí říše, tak díky tomu mravní rozklad nepřestane být hříchem. A zase zpátky k základnímu textu. Na konci ledna 2016 média informovala. 17-letá Dánka se ocitla v absurdní situaci poté, kdy na ni neúspěšně zaútočil migrant. Jak informuje Daily Mail, dívka si postěžovala policistům, že za pomoci pepřového spreje se jen tak dokázala na ulici ubránit neznámému člověku, který se ji pokusil znásilnit. Jenže to vypadá, že před soudem stane sama poškozená. Jak vysvětlil zástupce policie Knut Kirsten, tak použití pepřového spreje, a to dokonce i pro účely sebeobrany, je v Dánsku zakázáno. Proto 17-leté figurantce tohoto příběhu teď může hrozit trest nejen v podobě pokuty, ale dokonce i odnětí svobody. S ohledem na migrantovo tvrzení, že přistoupil k dívce na ulici s dobrými úmysly a v odpověď byl těžce zraněn, bude vyšetřování zamotané a zdlouhavé. Další případ, o kterém informovala média v únoru roku 2016. Ultralevicová německá aktivistka odpustila svým migrantům násilníkům. Toto sdělení svým trýznitelům zveřejnila na své stránce na Facebooku. Její prohlášení návštěvníky sociálních sítí šokovala, informuje federální zpravodajská agentura. Připomeneme, že poškozená Selin Gerenová, 24 let, je tiskovou mluvčí socialistické, feministické a protikapitalistické organizace Left Youth, levá mládež nebo něco takového. Tři běženci ji surově znásilnili 27. ledna ve městě Mannheim.
ve spolkové zemi Bádensko-Württembersko. Ve svém profilu na sociální síti se feministka obrací k násilníkům a prohlašuje, že je velice ráda, že se jim povedlo utéci před válkou na Blízkém východě, překonat cestu po moři, aniž by utonuli, a dosáhnout Evropy. Přesto se obává o jejich životy a příčinou obav této velkomyslné feministky je rasismus, který zachvátil obyvatele Evropy. Má strach, že by běženci mohli díky němu utrpět a že to surové násilí, které ona zažila, může posílit nenávist k nim. A tak slibuje, že bude proti rasismu bojovat, aby tak zabránila lidem je nenávidět. Vy nejste ten problém, vůbec nejste tím problémem. Vy jste skvělí lidé, kteří musí být svobodní a v bezpečí, stejně jako všichni ostatní. Děkuji vám za to, že jste k nám přijeli, píše aktivistka. Připomeneme, že na začátku února se na populárních muslimských webech objevily výzvy k novým masovým útokům migrantů na německé ženy. Tyto útoky jsou naplánovány na den svatého Valentýna 14. února. Německá policie přiznala, že hrozba těchto útoků je zcela reálná. V dubnu roku 2016 se objevila nová zpráva. Norský politik Karsten Nordahl, kterého sexuálně znásilnil běženec ze Somálska, se přiznal, že cítí vinu za to, že migranta deportují zpět do jeho vlasti, informuje britský deník Daily Mail. Takto o tom člen norské socialistické levicové strany mluvil v pořadu národní televizní show Sám proti sobě. Nordahl v průběhu svého vystoupení poznamenal, že je heterosexuálem a poté, co ho migrant znásilnil, se snažil zbavit nepříjemných vzpomínek tím, že se vrhnul na alkohol a drogy. Násilník byl soudem odsouzen ke 4,5 letům odnětí svobody a k deportaci z Norska zpět do své vlasti, do Somálska. Život Nordahla, považujícího se za feministu a antirasistu, byl po této události rozvrácen, píše informační zdroj s odkazem na slova poškozeného. Přesto však podle svých slov cítí vinu vůči Somálci, který bude nucen opustit Norsko a znovu se vrátit do své zaostalé země, i když byl dříve přesvědčen, že až násilník skončí za mřížemi, tak se mu uleví. Politik viní z tohoto migrantova činu krutost současného světa a výchovu, na které se podepsala válka a chudoba. Tak toto byly události, které je možné zařadit do kategorie ojedinělých případů v uvozovkách zločinů, kterých se dopustili migranti. Jenže z těchto v uvozovkách ojedinělých případů se potom skládají příslušné statistiky a dokonce i v případě, že se v té výše uvedené události se 17-letou Dánkou opravdu nejednalo o útok a šlo o pouhé nedorozumění a migrant vůči ní skutečně neměl žádné agresivní úmysly a stal se tak obětí její přehnané reakce vyvolané vlastním strachem, tak už jen ta skutečnost, že se v uvozovkách zákonů dbalé Evropě 17-letá dívka vyzbrojila pepřovým sprejem a použila ho proti migrantovi, jehož úmysly nepochopila, svědčí o tom, že musela v té době již vědět a uvědomovat si v uvozovkách něco, o čem se v souvislosti s tímto incidentem nemluvilo. A to něco může být pouze životní zkušeností samotné, jejich přátel a blízkých, kteří se po dobu mnohých let či dokonce desetiletí systematicky střetávali s vyzývavě drzým chováním migrantů, které pravidelně přecházelo v agresi proti původním obyvatelům státu, jež byla doprovázena nečinností policie a podporou migrantů ze strany státu. Poznámka.
V červnu roku 2016 média informovala ještě o jedné epizodě, která se stala v Dánsku. Absolventské oslavy v metropolitní čtvrti Dánska Husum skončily hospitalizací dvou bývalých studentek. Podle informací očitých svědků absolventky kyselinou z vodních pistolí postříkali migranti. K útoku došlo ještě za bílého dne 27. června, ale o incidentu se dozvídáme až nyní. Dívky postříkali kyselinou z okolo projíždějícího auta. Tekutina zasáhla jejich obličeje a způsobila absolventkám chemické popáleniny očí. Díky zásahu lékařů se po několika hodinových léčebných procedurách povedlo dívkám zachránit zrak. Nacházejí se však i nadále pod zdravotnickým dohledem. Jen poznamenáme, že v Dánsku mají absolventskou tradici, kdy si mladí lidé najímají auta a v celých třídách potom objíždějí rodiče, aby jim poblahopřáli. Takový útok na dánské studentky nebyl v letošním roce zdaleka první. Místní média tvrdí, že se běženci z arabských států přinejmenším třikrát dopustili chuligánských výtržností proti absolventům. Jednou to dokonce bylo natočeno na video. Autokolona absolventů byla zablokována, když projížděla čtvrtí, ve které žijí převážně migranti, a poté po nich místní začali házet nejen vajíčka, ale dokonce i kameny. Podle policejních údajů přitom jedna dívka utrpěla úraz hlavy. Vracíme se zpátky, jenže masová mravně etická připravenost nově příchozích chovat se tak, jak to není slučitelné s normami chování společnosti, která je přijala, se dříve či později nevyhnutelně projeví ve skupinových činech, jež s postupem času také sformují statistiku skupinových zločinů, která bude společně s ostatními statistikami charakterizovat život multikulturní společnosti. Výsledkem toho se staly události v Kolíně nad Rýnem na prahu nového roku 2016. Jak informuje Wikipedie, novoroční útoky na ženy v Německu byly masové, okolo 1000 zaregistrovaných případů. Jednalo se především o útoky na ženy v předvečer nového roku 2016. Následně kolínská prokuratura vydala prohlášení o tom, že absolutní většinu podezřelých z útoku na ženy v době novoročních událostí ve městě netvoří migranti. Bylo zjištěno, že mezi podezřelými je pouze několik občanů Sýrie a Iráku a že hlavní část útočníků se skládala z přesídlenců ze severní Afriky, kteří do Německa přijeli před mnoha lety a již dávno získali německé občanství. Také prokuratura vyvrátila typověsti o masových znásilněních v průběhu novoročních událostí. Většina z 1054 stížností, které na policii podali poškození, se týkala krádeží a ne sexuálního obtěžování, zdůraznila prokuratura. První a nejvýznamnější incidenty krádeží, sexuálního obtěžování a znásilnění bylo informováno o dvou případech. Do davu oslavujících obyvatel se vmísila skupina asi 1000 mužů, především přesídlenců ze severní Afriky, kteří začali útočit proti ženám. Na městskou policii do 12. ledna přišlo více než 650 stížností. Kromě Kolína k podobným incidentům došlo jak v jiných městech Německa, Berlín, Hamburg, Düsseldorf, Stuttgart, tak i ve Švýcarsku, Zürich a Rakousku, Salzburg. Federální úřad německé kriminální policie slíbil prostudovat fenomén Taharush, pod kterým se v arabských státech rozumí kolektivní sexuální obtěžování. Mladí muži obklopí ženu, začnou vykřikovat nepřístojné věci a pokoušejí se jí dotknout a sebrat jí její osobní věci.
Efekt z tohoto skandálu byl zesílen tím, že policie po dobu několika dnů skrývala skutečné rozměry toho, co se dělo, takže na tuto situaci ani hned nezareagovala německá média. Navíc starostka Kolína nad Rýnem, Henriette Recker, poradila německým ženám, aby změnili své chování na veřejných místech, chodili ve skupinách a dodržovali vzdálenost na vztaženou paži, což vyvolalo příval kritiky a vtipů. V řadě německých měst proběhly demonstrace odsuzující útoky, z nich část měla protiimigrantské zaměření a část naopak vyzývala čelit nepřátelským postojům vůči migrantům. Samostatný meeting proti útokům, sexismu a rasismu provedli syrští a afgánští běženci. Třetí den tohoto migrantského skandálu v Kolíně nad Rýnem se ve Špíglu objevil policejní protokol, ve kterém byla shromážděna svědectví o tom, co se dělo tu strašnou novoroční noc. Autor protokolu nazývá dění u centrální kolínské katedrály chaosem a tvrdí, že stát ztratil kontrolu nad migrační politikou města. Situace v tu novoroční noc byla strašná a ostudná, píše autor dané zprávy. Něco takového jsem za celých 29 let své služby nezažil. Čekali jsme, že bude velký počet zraněných a mrtvých, jen zázrakem se tomu povedlo vyhnout. A takto autor toho protokolu popisuje ty události. Ženy, ať už měly pánský doprovod či ne, byly donuceny projít v doslovném smyslu uličkou. Migranti byli opilí a pod vlivem drog, ani je nemůžu popsat jako lidi. O pomoc k policii se obraceli početní, bezradní, plačící a vylekaní kolem jdoucí, obzvláště ženy a dívky. Na náměstí docházelo ke rvačkám, krádežím a veřejnému sexu. Policisté nemohli v té chvíli pomoci každému poškozenému, neboť jich bylo příliš málo. Sami migranti se chovali vyzývavým a drzým způsobem dokonce i k nim. Já jsem Syřan a vy se ke mně musíte chovat přívětivě. Sama paní Merklová mě sem pozvala. Cituje autor protokolu zadrženého migranta. A ještě se běženci policistům vysmívali přímo do tváře, trhali před nimi své dočasné doklady na kusy a říkali, vůbec nic mi nemůžete udělat, zítra si koupím nové doklady. Zpráva svědčí o tom, že policisté dokonce ani nestíhali pomoci ženám, které je volali z davu migrantů. V následujících dnech se na policii obrátilo více než 100 poškozených. Dvě oběti oznámily znásilnění, přičemž jednoho z nich se měla dopustit celá skupina migrantů. Oni mě chytali, strkali mi ruce pod sukni a nikdo mi nepřišel na pomoc. Vyprávěla policii jedna Němka, která se stala obětí sexuálního obtěžování. Budovu centrálního železničního nádraží Afričané proměnili v záchod a svou potřebu zde konali přímo před očima kolemjdoucích. To samé se dělo pod stěnami gotické římskokatolické kolínské katedrály. Autor zprávy upřesňuje, že těm chuligánům a zločincům bylo podle jejich vzhledu od 15 do 35 let. V protokolu se mluví o příčinách této mimořádné situace. Ukazuje se, že migranti prostě nemohli odjet z nádraží na předměstí, kde žijí. V tramvajích byla strašná tlačenice. A to právě bylo důvodem toho srocení na náměstí před katedrálou, což vyvrací informace o tom, že tuto akci naplánovali migranti, kteří jsou členy Islámského státu, v závorce v Rusku zakázané teroristické skupiny, nebo německými radikály.
autoři, jenže ta novoroční epizoda v Kolíně nad Rýnem nebyla jen chuligánstvím davu poskládaného z jedinců, kteří byli masově pod vlivem drog, včetně alkoholu, a kterým oslavy poskytly záminku, aby se všichni sešli a pořádně si tento svůj stav euforie užili. Bylo to ohlášení nároku těch, co přišli v dnešní době, i potomků těch, kteří přišli již dříve, na zaujetí postavení pánů Evropy. Oznamovali tím původním Evropanům, že je čeká postavení druhořadého obyvatelstva v uvozovkách nové Evropy s omezenými právy, s tím, že v tom horším případě to může skončit i jejich genocidou budoucími v uvozovkách pravými Evropany. Faktor narkotické omámenosti v daném případě pouze zviditelnil tu mravnost a etiku a ty záměry, které jsou reálně vlastní velkému podílu imigrantů. Narkotika je pouze zbavila zábran a v jejich chování se tak projevil princip popisovaný příslovím, co zastřízliva v mysli, to v opilosti na jazyku. Tak vážení přátelé, a tady naše dnešní čtení ukončíme. Bylo to dnes o malinko delší, ale nechtěla jsem přerušovat tento, jak si jistě všichni vzpomínáte, nechvalně známý příběh ze začátku roku 2016 z Kolína nad Rýnem. Děkuji za pozornost, dáme si krátkou písničku a následuje Letem světem internetem.